Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník a chtěl bych vás pozvat na večerní stream z komentování zápasu Borussia Dortmund versus Tottenham Hotspur v 9 hodin večer. Vy z vás, kteří mě sledujete už déle, tak víte, o co jde. Jde o to, že ty, co nemají zaplacený O2 TV, tak já pro ně komentuju zápas, obraz nemůžu ukázat kvůli autorským právům. Jednou jsem to ukázal, dostal jsem ban na streamě na 3 měsíce, takže to neudělám, i kdybyste mě za sebe víc prosili. Takže budu komentovat ten zápas a vy u toho musíte něco dělat a koukat se na to, jak já to komentuju. Takže pokud budete chtít, tak v 9 hodin začne stream z komentování zápasu Borussia Dortmund versus Tottenham Hotspur. Budu moc rád, když dorazíte a prozatím je to vše, já s vámi loučím a večer. Čau!